Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od nádherného chlapáčka Mišpulíčka Srdíčkového, krásného kocourka, který pochází z Rakovnicka. Do útulku přišel s naprosto zhnisanými oušky, zubožený, krevní bakterie, oslabený, rýma, všechno možný i nemožný. A došlo časem k odstranění obou zvukovodů pro nádorové onemocnění, které kocourek v těch ouškách měl. A my jsme mu chtěli dát potom delší čas, protože on už byl začleněný i do kočičí skupiny, do pokoje Maxíčka. Ještě předtím se vyrojili z oslabení vlastně kožní potíže parazitního charakteru, takže my jsme posílali dokonce, protože to bylo šílený, on si vyškubával srst, teplotu z toho měl a byl to parazit Demodex, který je u kočiček vzácností, ale může být právě spojený s tím nádorovým onemocněním a tak dále. A pak jsme mu chtěli dát ještě velký čas na regeneraci tělíčka, jenže nás dostihlo záněty v tlamičce. On má ještě stále trošičku mokrou pusinku, ale už menší v malinké míře. Muselo dojít dřív, než jsme počítali k revizi zoubků. Některé zoubky mu zůstaly, některé museli ven, on tam měl odhalený špičáky, vzadu v tlamičce zánět a velmi ho ta pusinka bolela, takže teďka máme radost. I ten pooperační stav se vyvíjí velice uspokojivě, papká nám, užívá vlastně podpůrné prostředí na uklidnění tlamičky a je to nádherný, krásný, úžasný chlapeček, úžasný chlapáček, mazlivý. A my věříme, že se brzinko dostane i z hospitalizace, že bude šťastným a spokojeným kocourkem a bude vám zase o bazárku dělat radost vlastně v té skupince. A co my víme, co se stane časem, třeba najde i svůj domov, uvidíme. Je to takový náročnější u těch starších zvířátek po různých léčbách, ale už jednoho kocourka s odstraněným zvukovodem, který měl v oušku nádorové onemocnění, v novém domově máme. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, zveme se zase.